Česká národní banka po 6 letech zveřejnila tzv. Interní protokoly z měnově politických jednání v roce 2013. Jediným členem současné bankovní rady, který byl tehdy u toho, byť v jiné roli, v roli ředitele sekce měnové, je Tomáš Holub. Tomáši, co to vlastně ty protokoly jsou a čím jsou zajímavé? Tyto protokoly představují velmi detailní zápis průběhu měnového jednání, na kterém bankovní rada rozhoduje o nastavení měnové politiky. Zajímavé jsou tím, že se čtenář dozví jednotlivé argumenty, včetně jmen řečníků, kteří je vznášeli, a vidí vlastně, jak se ta celá debata vyvíjela v průběhu času. Od kdy Česká národní banka tyto protokoly zveřejňuje a proč právě s odstupem o něch 6 let? Tyto protokoly zveřejňujeme od roku 2008 a těch 6 let se kryje s délkou funkčního období členů bankovní rady. Zveřejňování až s tímto odstupem má vlastně za cíl zachovat nezávislost členů bankovní rady při jejich dalším rozhodování. V čem jsou důležité protokoly právě z roku 2013? Rok 2013 je zajímavý, protože v listopadu tohoto roku došlo k přijetí kurzového závazku, což bylo nekonvenční opatření měnové politiky, které vzbudilo pak velmi živé debaty, takže tentokrát čekáme, že i protokoly budou vlastně spojeny s větší mírou zájmu veřejnosti, než bývá obvykle. Mohl bys krátce připomenout, co kurzový závazek byl a proč ho Česká národní banka zavedla? Bylo to opatření k dalšímu uvolnění měnové politiky poté, co naše úrokové sazby již dosedly na nulovou úroveň. Hlavním cílem bylo odvrátit riziko deflace, urychlit návrat inflace k našemu 2% cíli a zvrátit nepříznivé tendence v české ekonomice, která tehdy procházela vleklou recesí, včetně dosti špatné situace na trhu práce. Ten kurzový závazek znamenal, že Česká národní banka oslabila kurz koruny k euru o 4 až 5% a pak se zavázala nenechat ho posílit pod hranici 27 korun za euro. Dozví se čtenář z protokolů ještě vůbec něco nového, něco, co o kurzovém závazku dosud nevěděl? Naprostá většina těch argumentů samozřejmě zaznívala pak v rámci navazující veřejné debaty. Z tohoto pohledu nic zásadně nového tam není. Spíš je zajímavé skutečně vidět, jak se ta debata v rámci bankovní rady vyvíjela ve všech těch důležitých dějových linkách a samozřejmě novinkou, kterou poprvé oficiálně ukáží až tyto protokoly, je hlasovací poměr, který v listopadu 2013 byl 4:3. Měla by být tak zásadní rozhodnutí přijímána takto těsnou většinou, tedy většinou pouhého jednoho hlasu? Nevrhá to na to rozhodnutí trochu s tím pochybností? Já si myslím, že nevrhá. Bankovní rada konec konců je kolektivní orgán právě proto, aby se v jejich debatách střetávaly různé pohledy, různé názory. A z mé zkušenosti je vidět, že skutečně ta zlomová obtížná rozhodnutí často jednomyslná nejsou. To, že jsou tam pak ty různé názory a různé hlasy, pro mě je spíš známka toho, že skutečně ta debata byla pečlivá, zazněly argumenty na jednu i na druhou stranu a na základě toho pak bankovní rada většinově mohla udělat uvážlivé rozhodnutí. Jsou v protokolech ještě nějaké další dílčí zajímavé momenty, na které bys čtenáře předem upozornil? Já bych nerad něco vytrhával z kontextu. Z mého pohledu je skutečně důležité je číst pečlivě a chronologicky, ale možná jeden dílčí moment, na který bych upozornil, je to, že v srpnu 2013 se jednání účastnil tehdejší ministr financí Jan Fischer, který tam měl poměrně detailní promluvu, která vyzněla zhruba tak, že si uvědomuje závažnost dilematu, který řeší bankovní rada a že jí rozhodně nebude dávat žádné doporučení a bude respektovat, ať už se bankovní rada rozhodne jakkoliv, což z mého pohledu vnáší zajímavé světlo do kritiky, že Česká národní banka měla toto opatření projednat s vládou a neučinila tak. Tady vidíme, že ministr financí skutečně o tom věděl a účastnil se toho jednání. Tomáši, jak ty osobně celkově hodnotíš kurzový závazek ze zpětného pohledu? Ze zpětného pohledu dá se říct, že to bylo mimořádné opatření v mimořádné době, které mělo být asi přijato dříve, možná až o půl roku, což souvisí i s tím, že
Nakonec ty deflační tlaky, které jsme dováželi ze zbytku Evropy, byly hlubší a setrvalejší, než jsme si původně dokázali představit. Nicméně ve finále to opatření zafungovalo tak, jak jsme předpokládali. Vyhnuli jsme se deflaci, urychlilo to oživení české ekonomiky i návazně trhu práce. A konec konců díky tomuto opatření a díky tomu, že se nám ho pak podařilo hladce opustit, tak se teď nacházíme ve výrazně komfortnější situaci než ostatní centrální banky v Evropě. Tomáši, děkuji za rozhovor. Také děkuji.